Ahoj všichni, vítám vás u 38. části mého let's play na hru, kde jsem z 3-roční období. Já se podívám, co se okolo děje, protože jsem to malinkou chvilku zase nehrála, protože vyšel nový dodatek studentský život a tak jsem se věnovala chvíli jemu. A tak, nicméně, Stefan nic nedělá a koukám, že se mu chce spát, tak ať jde spát. Tak, dáme ho, ať se jde lehnout. A ty tady máš nějakou příležitost navštívit místní divadlo Wilsonov pro dokončení příležitosti. Tak, nehraj na kytaru a běž. Paris pracuje někde a tihleti dva jsou na nějakém filmu. Myslím si, jsem mrkev, na filmu jsem mrkev, OK. Tak, mrkneme na zvířátka. Eminka spinka, očumuje jí pomalá slečna. Je to paparace pořád. A Lilinka si hraje s míčem. Nebo jde si hrát s míčem. I když se jí ani moc nechce, možná, že by mohla... Je, ona spadla. Bylo na čumáček. No, hezky si hraje. Oh. Atlas to už je z univerzity. Já jsem si říkala, že bych možná mohla nechat Paris, aby si napsala srovnávací testy, aby jsme věděli, jak to vypadá, protože ve studentském LPčku na studentský život jsem rovnou šla do toho s tím, že ty srovnávací testy oni psát nebudou, takže to můžeme vyzkoušet tady. Přijde k nám takovýhle posel, lamičkovský oslík a přinese nám tady tohle. Takže až přijede Paris domů, tak se na to mrkne, každopádně je nenaladěná. Je zle naladěná. A stejně tak i Elizabeth, už se chce strašně spát. Takže by jí to asi nějak nudilo, ale chce se jí prostě spát. Tak, kolik ty máš celoživotních bodů? Ještě trošičku a už si budeš moct dovolit ocelový močák. Tak. Kdy chci jít na tetování? Já nevím. Hele, vysmahni, jo? Univerzitní maskote. Myš muchla. Vysmahni. Tady si to vyzvedne. Ne, že bych s ní plánovala jít jet na univerzitu, ale prostě co se to co dělá. Proč se převlíkla takhle divně? Co to máš na sobě? Co se něco divného má na sobě? Udělat si, si talentový test. A proč on to nemůže mít? Proč se to nemůže šoupnout do inventáře? Co to je za kýbl? Tak, kýbl si dáme dovnitř. A! Jídlo. Venkovský chleba. Sprška. A nic víc ona už nezvládne, protože je dead. Tak, hoďkej, Lilinko. Amy je na tom nic moc. Tak tyhle ty dva už se budou tykon vracet z kina. Nebo spíš kino bude končit. Mám, že je to nějak pobavilo. Ne, nepobavilo asi. Co to je tohle? Zhlédnutí strašného komediálního filmu. Minus 10 náladovka, hrozivé dialogy, ploché postavy a směšná zápletka. AJ sice filmy zbožňuje, ale tenhle kousek byla jen ztráta času, divadelní představení. Wow, ještě se mi nestalo, že by někoho, ale ona je potěšená. Některé filmy dokáží najít dokonalou rovnováhu mezi skvělými dialogy, zajímavými postavami a strhujícím příběhem. Elizabeth je právě ve filmovém sedmém nebi. No, tak to je hustý, tak to máte docela odlišný názor vy dva. Každopádně ukončíme rande. A oni pojedou domů. Byla to zábavná schůzka. Vypadni, lamo. We don't want you. Tak, AJ se pojede dát sprchu, půjde spát. A Elizabeth půjde rovnou zalehnout. Nebude mi nějak zvlášť trápit. Je na cestě! Oh my freaking god! Not now! To není vůbec dobrý nápad teď rodit. Jesus fucking Christ.
Ty budeš šílet, že jo? Ona ještě ustala, to je v pohodě, jako. Ona se tady může zblázně, ale ona stala, to jo. Wow. Tak jdem. Tak jdem. Good luck. Zabluřky se narodí dítě. Ha, a je z tobé hočka, jak jí dám jméno Rain? Protože prší. Moro, ty to hně někam. Po tobě se mi stejskat nebude, až skončí tohle stalkíčko. Simíkovi Stefan bylo zaplaceno 120 000 simulánů dovolené. Dobře, dobře, dobře. Kala kůřena. Vy mi furt říkáte, že bych měla udělat přístřešek pro koníka. Já vám ho nějak líto, ale já tyjo, na to asi nebudu mít prachy. Lidi, já na to asi nebudu mít prachy. Nic nevidím, to za prvý. To seno je tady asi docela dost k ničemu. Fuck yeah. Navíc se na to potřeba prostě strašně moc místa. Jesus fucking Christ, začas to se pouštím. Chop, chop, balloon, trpaslík. Bude to tady strašně naplácaný. What the fuck? Já to sem prostě nedám, ale mohla bych udělat teda, že to nezastřeším celý, ale uděláme to takhle. Pokud to teda půjde. Ty vole, musím mít sousedě tak debilní velký strom. Mně se taky nelíbí, že na ní prší. Co děláš? Nedostatek simulánu. No to mě posar. Tak. Chtěla jsem být prostá. Kolik stojí tenhle? 70. Dobrý. To zatím ještě jde. Doufám, že můj plán vyjde, jestli ne, tak to bude špatný. Tak, prodáme. A kolik stojí vlastně 95? Shit. A ne, to bude skoro stejný. A, to jsem nechtěla. To je hnus prostě. Co to děláme jako? Tak. Tak. Tak, už to vypadá líp. A pokud to nepůjde po dobrém, tak to půjde prostě po zlém. Tak, teď ti tam furt stejnak, že ho prší, tak já zkusím čít. Hell yes. Tak, a je to zastřešený samozřejmě. Chtěla bych, aby tady nějaký tyhle ty byly, aby to nevypadalo, že to stojí na něčem. Doufám, že ona se tam vleze. Aiminka naši. Doufám, že ji říkám správně. Tak, tyhle ty vymažem a dáme tam stejný tyhle. I když mě by se docela líbilo, kdyby to bylo stejně barevný jako tohle, když už. Tak, změníme sloupečky. Je to změněný? Jo, teď teprve tomu bliklo. Tak. Pozor, abych to měla nějak jakoby přesně lehce. Ne, to není přesně. Jako, no to je takhle, napůl se to je. To vyjde přesně, ty prachy vyjdou. Protože tady máme ještě jeden. Tenhle s máznem.
Tak. Teď jde o to, jestli Amy bude natolik chytrá, že až začnou padat kroupy, aby si tam do toho boxu zalezla, protože já jí tam věčně spát prostě nebudu. Je to stejně nebo není? Jop. Tak. Tak. Myslím si, že těm, co bylo strašně líto, že mučím Amy na kroupách, tak doufám, že jim to bude stačit. Myslím, že se mi to skvěle povedlo. A ať se tam jde rovnou schovat. Když teda prší jak blázen. Tak, běž, utíkej, Aminko. A my jdeme do porodnice. I když já bych chtěla vidět, jak tam zaleze. Co se děje, Elizabeth? Why are you not sleeping? Proč nespíš? Jak vidíte, tak tady ten obrázek se taky mění v ošklivýho ducha. Ale já už se nebojím. Kecám, bojím se, jak blázen se bojím. Ne, já se mám legrace. Tak. Aminka? Mohla by si pospíšit. A vidíte, a jde tam. A neprší na ní. A čůra. Jak to, že na ní prší to? What the f? Mně se zdá, že fakt tam padají kapky vody do toho. Vidíte? Přitom by tam fakt pršet nemělo. A navíc ona tady má sloup ještě jeden. Tak to je nějaký bug. Ale je prostě zastřešená, takže by na ní fakt nic padat nemělo. No uvidíme, až budou padat kroupy, jestli bude cvoknout, nebo tak. To asi bude stejně, ale nevím. Střecha tam je. Prše by na ní rozhodně nemělo, takže nevím, where the fuck is problem. Jedeme do nemocnice. Já jsem nedečková. Chlapeček je to. Jesus. Ne, jako nemenuje se Ježíš, ale vůbec nevím, jak se bude jmenovat. Čekala jsem. Chlapce, myslela jsem, že to byla holčička. Každopádně bychom mohli dát jméno. Třeba Tyler. Tak. Welcome, welcome. A teďkonc. Bude. Milovník zimy, třeba. A bude. Bude. Přátelský. Prdele. Přátelský. Tak, ale mimi. Jdeme domů, stepne. Počkej na něj. Jo, počkala na něj. Fajn. Tak. Máme nové mimí. Vezeme si ho domů. Tak, když s ním pojede nahoru. Já se podívám, jestli jsem splnila to přání. Splnila jsem to přání. Oběma. Hustý. Co ona chce? Zamilovaně obejmout Simíka. Jak oni jsou na tom? Oni jsou na tom fakt skvěle, já jsem ráda, že se to takhle... Co? Co tohle stoje? Vzdálený přítel. Fajn, nebudu to řešit. Mně se líbí, jak oni mají odlišný názor na ty filmy. Strašně mě to pobavilo. Hustý. Tak. A co teď? Leknout se? A čeho? Vyplašení. Úder blesku. Ona je prostě, Imena prostě se asi ráda bojí, se myslím. Tak, já si myslím, že už jsou s mimí doma. Tak, a jdeme nahoru.
Stefan má hlad, tak ať si dá něco k jídlu. Tak. Ty nakrmíš Tylera. Pochováme ho. Přebalíme ho a půjdeme ho dát do postýlky a pak si taky něco sníš, máš na to nárok. I když on, taky by se mohl postarat o to děcko, Stefan, že jo? Tak. No a možná, že by se mohla pak už nejen v oblečení, protože to se mi fakt nelíbí. Na tobě se mi nelíbí. Nechte mladé o samotě, jistě jsou už dostatečně zodpovědní na to, aby se postarali o domácnost. Ne, neblázněte. Proč to chtějí furt dělat? What the fuck? A proč ty se chodíš na jízdu? Double what the fuck? No, tak se tam aspoň... Mně přijde, že prší doma, nebo já nevím. Má se halucinace. Fuck ale. Tak. Stefan se půjde vysprchovat a... půjde spát. Vystupujte, body slávy, nepotřebujem. Ona jde taky dolů. Já vím, proč nejdou sem se sednou, protože tady mají takovej svinčik, že to snad ty vole v životě nikdo neviděl. Takže... tohle to uklidíš, Stefane. Tamhle máte dřez a nechápu prostě... ještě tam něco rozbil, že jo? Oh my freaking fucking god. AJ má práci. Ty vole, ona taky něco rozbila. Ty, vy jste páreček, jako opravdu. Jsem se jenom zdá. Ha? Fajn. Oba dva jste úplně hustý, jako. Spát. Oba. Okamžitě, nebo ještě něco... Fuj, já se zalekla. A ještě něco rozbijete. Nebo zase rozbijete. Tak, já to střihnu, jestli se někdo zbudí. A, někdo se nám budí. Každopádně musím říct, že to byla šílená bouřka. A... Ejminka tady pobíhala, chudák zmatená a nevím prostě, co s ním mám dělat, že se takhle šíleně bojí. A je mi hrozně líto. A co uděláme, tak zavoláme opraváře, protože se budeme věnovat teďkon z chvilku Ejmině. Fuj, tajma! No to byl sem, že jo? To byl sem. Já se nedivím, že se ta Amy bojí, jako. Ale nechal, proč si nezaleze do toho boxu. Tak to bylo těsný, jako. Já nevím, kdyby to zasáhlo toho koně, co se... A co by se stalo, že? Co by zčernal. Tak, nám dochází nám veškerý jídlo. Elizabeth, ty vole, ty taky pryč, Robinsonko. Teď už to není paparazzi, já to nechápu, ona občas je, občas není. Taková paní záhadná. Tak, je sobota, což znamená, že Paris nepůjde do školy, nicméně mohla by se dívat na televizi a pak zkusí napsat ten srovnávací test, or what the fuck is that? A Elizabeth je vzhůru a půjde okamžitě něco uvařit, podávat snídaně. Podávat snídaně. Snídaňová kapsa, to se šikne. A něco by možná mohla i upéct, ne? Ne. Tam nic jakoby zvláštního ani není. OK. Co se tam venku děje do pytle? Opravářka je tady. Ty jo, ona se to tam válí, tu pizzu. Tak, jsme venku. Kde je Emina? Kam šla? Co se nejmenko? Je zapáchající a hladová. What the fuck? Tyler brečí, že jo, asi? Nebo zatím ještě ne, ale za chvíli bude. Co ty máš za práci? Žádnou nemáš práci, jo? No možná, že by pak ona mohla to prodávat ty obrazy. Tak, Stefan vstane, postará se o Mimi. Přebalí. Pohraje si s ním. A bude ho chovat. A
aby se mohla Paris, aby se mohla Kate vyspat. Tak, fajn. Láska, drbat krk. Láska, dát pomasek. Láska, dát pomasek. Péče, vyčesat. Co se děje? Co se s tebou děje? Co se s tebou děje? Co to bylo? Co děláš? AJ. Jaký tanečník. Vyčistíme kopita. A budeme jí hýčkat. Protože si to zaslouží. Oni dává brke? Kde jsou? Tsunami. Tady to vypadá dobře. Tak, tady to taky vypadá výborně. Jak to, že ona to... Jak to, že ona neupravila tu myčku? Ta paní snídaňová kapsa vypadá jamaj. A mám hlad. Chceme opravit myčku. Kde je ta paní? Ona nám neopravila ani tohle. Kde je? Ona se tady vykecává s Robinsonkou. Nemůžu se tady najmout nějakého nájemného vraha a zabít Robinsonku? Jako... vyhodit z práce, požádat o procházku, ukázat zábavné... Ne, tohle to snad ne, jako... Okamžitě, ať to... zavoláme opraváře. Opraváře číslo 2, to teda jako ne. Tak, sprška. A půjdeme najít nový vyšetřovatelský případ. A ještě co jsem chtěla udělat, tak je to pověsit si tady medaily. Já jisp. Tak. Paris má zábavu už docela OK. Mrkneme se, co to je. Já nevím, jak ona může napsat ten srovnávací test. Takhle, aha. Dáme jí sem ten kýbl a udělat si talentový test. Je to může takhle ve stole, jo? Jak se tváří? To asi nebude přihláška na Harvard. Už to je napsaný? Už to má napsaný? Ještě jednou, šup. Já to nechápu moc dobře, ale... Ne, ono ho nemá furt udělaný. Ty vole, Lilino vypal, nebo ona si to nikdy neudělá. Rychlost studium nepotřebujeme. Mohla by si jít vyčinit sběratelský předměty, protože jsme fakt úplně v háji, co se týče peněz. A ty by si mohl sochařit. To PR-u. Chop chop. Nějaká akce by mohla tady být. Tak, my mě doufám OK. To akorát se na chvilku počůrá. Ty by ses možná dal něco k jídlu. Ještě na tom něco málo zbylo. A pak půjdeš dolů a půjdeš hrát asi na bicí. Tak teď ona si to píše. Ale nevím prostě, jestli to teda má hotový nebo nemá. Co jsem dala vyšetřovatelský případ? Tak, gratulujeme vám k výsledku vašeho testu studijních předpokladů, jelikož je Paris Crocs ještě teenager, musí před přihlášením na univerzitu ještě nějakou chvíli počkat. A celkový skóre z testu studijních předpokladů je 1260 z 2400. Získali jste částečné stipendium. Paris Crocs dostane při příštím přihlášení na univerzitu 1000 simoleonů na semestr jako stipendium, což si myslím, že je docela dobrý. Dílčí skóre 210 z 400 a John Simlius
je redaktor Semíkovské univerzity. A já si myslím, že to je docela fajn. Já se mrknu, jaký ona má dovednosti. Žádný, tak to se docela divím, že vůbec jakoby nějaký stýpko dostala. No, my s ní samozřejmě na tu školu nepojedeme, takže jsem to jenom zkoušela, jak to bude vypadat. Tak, talentový test si podle mě může udělat ještě pak, když se doučí v průběhu. Dostali jsme speciální hračku. A máme ji v inventáři. Tak. Zavolal mi nějaký paranoidní muž, který se obává, že mu jeho životní láska vzala do zaječí. Dokážu si představit, že k odkopnutí svého partnera měla ta holčina pádný důvod. V současné chvíli však musím předpokládat, že se skutečně pohřešuje. Gobias Kofi by mi měl říct, kdy byla Dorota Máchalová, de Majo spatřena naposledy. OK. Budeme hledat a člověka, Semíka, což je zajímavý. I like it. I totally like it. Ty spinkáš, pak by ses mohla jít vysprchovat, mohla by ses jít na e-skate a vyčurat. Víš co, já ti to plátno asi dám nahoru, abys tam mohla hlídat mimi a i přitom malovat. Tak. Myslím, že stejně bude asi brzy. Bude asi dost brzy řvát Tyler. Tak, jdeme vyslechnout. A Kofiho, nebo jak se jmenuje. Tak, mám pocit, jako by mě tu někdo vodil za nos. Zdá se, že Kofi svoji životní lásku vlastně ani moc dobře nezná. Vzhledem k tomu, že mi toho moc neřekne, se budu muset poptat jiných lidí, jestli o něco neví. Takže zeptat se třech Semíků, jestli nevidí něco o té slečně, která se pohřešuje. Já se podívám sem. Možná, že bychom se mohli podívat někam a do nějakého podniku, jestli někde nikdo není. Není nikdo v ledovém salonku. Možná, že... Jop, tady někdo má aloje, takže pojedeme sem. Každý něco tvoří. Ona už si udělala úkoly, fajn. A co by mohla ona dělat? Hustý klobouk, lady. Ona by se možná mohla s někým zase chatovat. Taková osamocená. Chatovat s někým jí dáme a jdeme zpátky sem. Yes. Tak. Koho si vyberu. Tady bylo stupaní. Přátelství se jí představíme. Promluvíme s ní o dešti a zeptáme se na Semíka. Kulaš, mi pán, má Wimchu Chimbak. Jsou pecky. Kriní Nukolac? Zuba, Jima Zuba? Tak, já a Dorota jsme spolu už celé týdny. Vplula do mého života a přinesla s sebou moře lásky. Jen je zvláštní, že jsem o ní už pár dní neslyšel. To je taky trochu podezřelý. Tak, pak zkusíme, kdo tohle je. To je teenager, ten je ošklivej. Myslím si, že už jsem ho viděla, ale je strašně pořád ošklivej. Přátelsky se představíme a budeme mluvit o dešti. A zeptáme se na Semíku. Dobrý den. Zase? Čináš ten? Zibi Duba? Si Flokini?
Krev z nosu. Co boje? Tak, Dorota si na plné čáře získala mé srdce. Máme spolu takový čistý vztah, plný vzájemné oddanosti. Alespoň jsme tady měli, dokud jsme se vídali. What the fuck? Reakce na mokrého psa? Lilino, co tady děláš? Lilino, domů. Co jsi našla? Hadí kůži, pytlíko čipsů a diamant. Šikovná holka. To je dobrý, jsme to asi prodali dvakrát. Tyler brečí, protože je pokakanej. Ale že by to Kate nějak vadilo, to se říct, to jako by nedá. A AJ něco vytvořil pěkného, takže já to zčeknu takhle hezky doma. Wow, to je tučňák, hustý je. Takže ho pak prodáme určitě. A pokud má AJ ještě sílu, tak může tvoříčkovat dál. Tak. Tobě tohle odklikneme. Prosím. Vyměnit špinavou plínu, nakrmíme. Pochováme. Položíme zpátky, budeš pokračovat dál. A ještě potřebujeme jednoho simíka, jednoho... Můžeme se ptat jí? Můžeme, tak jo. Přátelský představení, budeme mluvit zase o dešti, jak jinak. Tak, zdá se, že Dorota chodí snad s každým ve městě, to je nějaká rajda. Tohle je buď ten největší milostný trojúhelník v dějinách, nebo pořádná hromada lží. Nejspíš ale obojí. Myslím si, že by Dorota mohla mít něco zajímavého v poště. Jsou to sice špinavé praktiky, ale občas to v životě jinak nejde. OK, takže jdeme prošmejdět ještě asi poštu. To bude poslední, co dneska uděláme. Než skončíme tuhle část, prošmejdíme tady poštičku. Tyjo, to je úplně hustý. A voda, ten bazén, nebo či co to je. I like it. Tady za chvilku jde do práce a jede. Jste jak nemá co na práci. Tak, asi vyřešeno. Ne, ona povýšila. Pozor. Jak je to možné, že jediná schránka obsahuje řadu zpráv, z nich každá je adresována jinému partnerovi a každá má i jiné jméno na zpáteční adrese? Nevypadá to, že by v tomto domě žilo 15 mladých holek. Možná mi ten nesmysl pomůže rozplést můj kontakt místní zpravodajské službě a získám díky tomu jediné jméno. Tak, to už zvládneme příště a gratulujeme, Elizabeth získala od rady města Sunset Valley nový titul Čmuchalka s licencí. Blá, blá, blá. A teď vydělává 1350 týdně. Ona je hustá. Ona je fakt hustá. A už má vyšetřovatelskou vyšetřování na úrovni 7. Já se s váma rozloučím. A mějte se úžasně, skvěle, krásně, hrajte The Sims a nezapomeňte mi dát like na tohle video, jestli se vám líbilo, a nebo si mi přihlásit do odběru, pokud mě ještě nemáte. Miluju vás a ahoj!